No nic, dalšího je všlejska, další mentální sesun, jdeme se na to podívat. Je to slečna, o které jsem už plánoval dělat dřívěji video. Nepamatuji si kvůli čemu, já se nepamatuju to, ten její nickname. Zdá se mi, že něco dávala na TikTok, něco divného, možná na Instagram. Každopádně dneska dala na své Insta stories. Prosím vás, jenom předem nepište blbosti, jo. Buďme lepší, než jsou oni. Každopádně tady dala na své Insta stories. Šíleně by mě zajímalo, kde se vzal pojem ženy, co dělají OF, jsou levné a nemají hodnotu. To, že jsou levné, bych vzal z toho asi, že se prodávají za 5 euro. Jako sorry, ale kilo není moc. Já se k tomu vyjadřovat nechtěla. Ježišmarja, to je ten nejzupejnější, co každý říká. Já se k tomu vyjadřovat nechtěla, ale no samozřejmě, že se chtěla vyjádřit. Já vám dám své pohledy, proč nemyslí, jako, že jsou levné, nemají hodnotu. Neřekl bych, že nemají hodnotu. Každý má podle mě hodnotu. Někdo má tu hodnotu nižší, 100%. Neřekl bych, ale že nemají hodnotu, každý má hodnotu. Mohl bych jim vyčíst to, že působí na nejzákladní lidské půdy, což já dělám, ale taky, že jo. Uvidíš nějakou holku, polonahou, lomeno nahou. To kdybys ukázal člověku, ty vole, v pravěku, caveman, kámo, nějaký vole, typek v jeskyni, tak udělá a vezme jí kijem a otáhne jí do jeskyně. Prostě působíš na ty základní lidské půdy, což já částečně, ale taky, že jo, protože když to ukazuju vám ten bizár, ukazuju vám to, tak jako vyčítat úplně nemůžu. Teoreticky nemůžu. Věc, která mě ale nejvíce štve na OF holkách i klucích potažmo, ale to se v Česku, jako reálně v Česku není žádný úspěšný OF kluk, samozřejmě to kluci zkouší, protože to jsou nejjednodušší vydělané peníze, což je taky další problém toho, že prostě ty doslova nic nemusíš umět. Ty reálně ani nemusíš být hezká. A teď se omlouvám, samozřejmě, všichni máme jiný vkus. Mně se líbí tady vysportované blondinky, někomu se líbí tlusté černovlásky, samozřejmě každý máme něco jiného. Ale kdybyste se objektivně dali vole 100 lidí, aby se podívali na většinu OF modelek, OF modelek v Česku, tak nejsou hezké. Jako, nebo lépe řečeno, nejsou tak hezké na to, aby měli OF. Jsou průměrné holky, ano, samozřejmě, nebudu říkat, že jsou hnusné, protože proč bys o holce řekl, že je hnusná. Nejsou nějak výjimečně hezké na to, aby za to platil, což mě docela jakože štve, protože podívejte se, Andrew Schulz to říkal, já s tím souhlasím, vemte si modelky, modelky jsou ochotné třeba zhubnout nebo volet nějak prostě o sebe starat, aby vypadaly hezky, aby se na ně v uvozovkách dalo dívat. Teď to zní hnusně, ale berte to v uvozovkách. No a pak tady máš plus size modelky, které nejsou ochotné se sebou nic dělat a jediné, co udělají, že prostě jdou do půl těla a dívejte se na mě, dívejte se na mě. V Americe to je hrozné, kámo. Tam se to tak propaguje, ty vole, že to musíš milovat, musí se ti to líbit, což není správný styl toho. A zároveň, jak ti to tam prostě tlačí, abych pokračoval v tom, co jsem říkal, tak OF modelky hodně často využívají ty lidi. Že si to přeplácí kluci, holky, ale většinou využívají ty zoufalé kluky, protože co jsem viděl, co jsem měl tu čest v úzovkách vidět, ty účty těch OF holek, to, co psali těm typkům, to, jak zacházeli s těma klukama, to, jak je manipulovali, se možná blbě pojmenoval, spíše využívání, nemám rád využívání. A to dělají ty holky. Já jsem viděl, jak ty holky, ty vole, z nich dostávají prachy kam. Víš co, těm holkám jedno, jestli ty vole zbankrotuješ, oni chcou ten cash a to mi tak strašně moc připomíná, ty vole, takové ty skemy, typické internetové, ty vole, že se mi to prostě hnusí. A zároveň to ego, co mají OF holky, vypadáš průměrně. Jediné, co tebe odděluje od nějaké jiné holky, která je taky průměrná, je to, že ty se nestydíš se vysléct a říkat si za to peníze. Často ty jejich praktiky jsou nechutné, co dělají. A jediné, co děláš, že se prostě vyslečeš a hotovo. A pak máš takovéhle ego. Já se k tomu nechtěla vyjadřovat, streamovala jsem cca 20 minut a dost se to tam řešilo. Na 100% chápu, když někomu přijde OF modelka jako red flag, nechce s tím mít nic společného a příčí se mu to. Já mám takový pocit u jiného druhu sex work za peníze. Počkej, takže když má někdo styk za peníze, tak ti to přijde jako red flag, fuj. Ale to, že se vyslečeš a někdo si na tebe udělá dobře, tak to už je v pohodě. Protože tam neprobíhá ten styk. A ten začátek je stejný. Někdo platí za to, aby se uspokojil. Chápu, že se to nedá porovnávat. Ale zapřemýšlejte nad tím. Ale v životě by mě nenapadlo těm lidem nadávat, říkat jim, že jim to snižuje hodnotu a tak podobně. Jako kdybych já měl právo na to něco takového říkat. No tak jelikož ty si OF šlajska, tak nevím. Když jsem dříve dělala OF, byla jsem kráva a šlo mi jen o peníze. Ano, teď o to nejde. Teď jakože chceš pomáhat lidem, chceš ty vole zastavit světový hlad. Teď to vidím jako super vydělečnou věc, můžu se fotit, upravovat fotky a to nahá. No tak to si nic nezměnila. Tak jako, byla jsem kráva, šlo mi jen o peníze. Teď to vidím jako super vydělečnou věc, můžu upravovat fotky. Ten nejčastější argument byl OF holek. Mně se tak líbí, jak se to fotí. Mně se strašně líbí ten, jakože to focení, ty fotečky, jo. Já jsem hodný člověk a nikomu tím neublížu. Tak zase teď můžeme věřit, nemusíme. Jak jsem říkal, já jsem viděl, jak ty určité slečny, ne všechny samozřejmě, viděl jsem jenom tu určitou část slečen, jak ji využívají ty vole.
jak ždímají z peněz. Nemám to rád moc, no. Ale určitě se nebudu nikomu doprošovat, no to teď děláš. Teď si to snažíš odargumentovat, proč si myslíš, že to není špatné. Neříkáš, proč to je dobré, neříkáš, proč to není špatné, takže se tady doprošuješ docela. Ale necháme to být. Jen by mě zajímal logický argument, proč by OF ženy a tak podobně měly mít sníženou hodnotu nebo cenu byt za děvky, když se děvky šlajsky. To je první věc. A druhá věc, no snížená hodnota. Pane bože, já tak nemám rád, když se tohle to říká, kámo, snížená hodnota, blablabla. Ale když už přistoupím na tu terminologii, tak pojem snížená hodnota se většinou určuje vzhledem k tomu, jak můžeš být s někým ve vztahu, jakou máš pro někoho hodnotu, jestli máš pro něho dostatečnou hodnotu, aby s tebou byl. A když kluk uvidí, že ty se fotíš neoblečená a jiní kluci si na tebou dělají dobře a ty si s nima dopisuješ, co máš na sobě, když mi pošleš 10 euro, tak ti pošlu, co já na sobě nemám. No tak to ti takhle automaticky sníží hodnotu, protože sorry, abych nechtěla, aby moje přítelkyně si psala tyhle se stovkama kluků o tom, co by jim dělala, co má na sobě, nemá na sobě, posílala jim jakože svoje nahé fotky, že dívej, hele. Podle mě většina lidí to takhle má, že by nechtěla přítelkyně sobě tohle dělala. Tím pádem ti to snižuje hodnotu. Když už přistoupím na tu terminologii, kterou úplně nemám rád, ale takhle jsem ti to aspoň odargumentoval. Fotky a to i ve formě umění. Pane bože, přestaňte. Co je umění na tom, že si vyfotíš ric? A to mě vysvětlí. Kamo, holky pořád, OF holky pořád, to je umění, to je art. Dobré, máš tam fotografa, ty se našpulíš, hotovo, kde je v tomto umění? Kde je v tomto umění? Já chápu, že v dnešní době doslova je umění to, že někdo přilepí banán na zeď. Ano, to je umělecké dílo, které se prodalo za neskutečnou částku. Banán na zdi přilepený izolepou. Ale fotky, co vy tam dáváte, není umění. Vy si to tak líně berte, ale většina lidí to tak brát nebude. Budu ráda za váš pohled na věc a nesoudím žádný názor, dokud je opravdu názor a nesmyslné nadávky. Pak samozřejmě tady její fotky, jo, aha. Proč jsi začala s OF? Bylo spoustu důvodů, chtěla jsem znovu zkusit, když mě baví fotit, ale hlavní důvod je jiný, mám nemocnou mamku a další dobu nemůže pracovat, další důvod. Bohužel se musím odstěhovat, my dvě od otce a nevěděla, co dělat, hledala jsem práci, nic mě nezaujalo. Nic mě tolik nezaujalo, tak jsem založila OF, v sobotu se stěhuje, mamka bude žít líp, udělám pro to všechno. Jestli je tohle pravda, tak mě to samozřejmě mrzí, že má nemocnou mamku, ale jenom mě tu zaujala část, hledala jsem jakoukoliv práci, ale nic mě tolik nezaujalo. Ne, že nic jsem nenašla, ne, nic nebylo, nic takového, protože když chcete najít práci, práci najdete. Ne tak dobře placenou, nebo možná ne takovou, jako chcete, ale práci najdete. Ale když tady napsala, co mě tak nezaujalo, já se vůbec nedivím. Fotit se bez oblečení, třeba dvakrát týdně, a pak to celý týden prostě posílat borcům, není těžké. Je to naopak i dobře placené, protože je dostatek zoufalců, což mě mrzí, že je tolik zoufalců, ale tak jako možná pár lidem ty vole otevři oči těmahle vídáma, že hele borci, nebuďte zoufalí ty vole, radši nevím, najděte si holku, nebo se ty vole zaměřte na sebe, ale tohle to vám je k ničemu, to vám, protože OF vám nic nedá. Ano, dočasný dopamin, chvilku vám bude dobře, ty vole, uděláte si dobře na tu jednu hezkou holkou. Na chvilku, ale to nic nezmění. Proč bys, jde to samé, jako kdyby si bral nějaké rekreační látky. Na chvilku tě dobře, no ale pak tě stejně zazna nic. A to samé tady. Samozřejmě, pokud se jak někteří experti, kteří ty látky berou furt, každý den ty vole 24/7, pak ti bude dobře pořád, ale pak když z toho sejdeš, tak už ti nikdy nebude dobře. Máte zájem o slevu? Kámo, nemám. Zítra stěhování, tohle je můj budoucí pokoj, ta podlaha je nechutná. Jo, sleva 40%. No tady to, takhle to vypadá, když nemáš žádné náklady, no ty vole, to si můžeš kamo dávat 40% dolů, ty vole. Jasně, a tady se prostě fotí jen v podprsence a tady se fotí bez podprsenky, super kamo. Dobře, tak doufám, že se to slečně vysvětlil, to je halus kamo, to je, já bych vám rád ukázal, co to, jak tohle je kamo na Instagramu, já bych vám rád ukázal její Instagram kamo, ale tohle by na YouTube neprošlo v životě. Prostě všude vyšpulená ric, všude. Tady takhle zmáčkle k sobě po prs. Jo, aha, dobré. No, proč mají takové ženy menší hodnotu? No, protože kdokoliv se podívá jenom na tu Instagram a vidí, že aha. Často bývají ty holky naegované z ničeho. Doslova, nejsi nějak výjimečně hezká, není to tady na tuhle slečnu, a ty říkám, že na ty naegované OF holky. Nejsi výjimečně hezká, vypadáš průměrně, nic neumíš a jediné, co děláš, je, že se vyfotíš nebo někdo tě vyfotí. A pak vole si píšeš s klukama, já bych ti udělala tohle, jo? To je jediné, co vy děláte, tak potom se holky ale nemůžou divit, že se na OF dívá tak, jak se dívá. Ježíš, ona tady má ještě napsané top 2,7%. Gratuluji ti, že jsi top 2,7%, to je kamo nice, ty vole. Budu, jestli tohle stihnu vydat v pátek, tak můžete dojít na můj stream, kde budu 24 hodin v kuse sledovat Shopaholika. Já se rád trýzním, kamo, já mám rád tak, vidíte, co sleduju, kamo, vidíte ty vole, na co dělám videa, kamo, vy chápete, že já prostě mám rád utrpení.
Jo, takže od dneška, jestli to vyjde v pátek, do zítřka, do soboty, tak bude, budu 24 hodin v kuse sledovat Velešopa Liga, ale můžete se podívat, kamo. 23.6. 2.23, kdyby se na to někdo díval později, tak už ji nesledu, vole, jo. A můžete koupit hadry, kamo, a doufám, že jsem to vysvětlil a mějte se, čau.